Lidi, kteří léčí chřipku běžnými léky, poznáte snadno. Trpí. A právě proto je tu Coldrex. Díky svému speciálnímu složení, každá tableta Coldrexu nejen snižuje horečku a bolest, ale navíc uvolňuje nos a tiší bolesti v krku. Coldrex obsahuje i vitamin C, takže vám usnadní návrat do života. Coldrex, jediná tableta proti mnoha příznakům.